Hezké odpoledne, dámy a pánové. Dnes se jednání ústředního výkonného výboru poněkud protáhlo. Má to prozaický důvod. My jsme začali výjimečně až jednat v 11 hodin. Já jsem užil té příležitosti, kdy se vlastně poprvé v letošním roce schází takto široká skupina delegátů sociální demokracie k tomu, abychom ještě ráno zorganizovali poradu s předsedy všech okresních organizací sociální demokracie. Já jsem informoval jak naše předsedy okresních organizací, tak i členů středního výkonného výboru o včerejším usnesení předsednictva strany, které fakticky zahájilo vnitrostranickou diskuzi těm dvěma návrhům na možné prezidentské kandidáty nominované či podporované Českou sociální demokracií. Jak jsme již informovali včera, předsednictvo sociální demokracie se svým usnesením připojilo k návrhu politického grémia na to, abychom uvnitř strany diskutovali dvě jména, abychom diskutovali jméno místopředsedy sociální demokracie Jiřího Dienstbiera, senátora, a abychom diskutovali jméno nestranického kandidáta, ekonoma Jana Švejnara, kterého sociální demokracie podporovala při minulé volbě prezidenta republiky. Ten postup po včerejším jednání předsednictva a dnešním jednání středního výkonného výboru bude takový, že my jsme vyzvali naše členy, vyzvali jsme naše místní organizace, aby se těmto dvěma jménům vyjádřili. Požádali jsme je, aby svá stanoviska poskytli jak vedení sociální demokracie, tak i svým zástupcům u střední výkonné výboru. A já předpokládám, že bych potom jako předseda sociální demokracie svolal na přelom května, června jednání středního výkonného výboru, na kterém by se mezi těmito kandidáty definitivně rozhodlo hlasováním 180 členů středního výkonného výboru. Čili tolik v tom postupu při volbě prezidenta republiky. Musím říci, že ani z řad předsedů našich okresních organizací, tak ani vlastně na dnešním jednání středního výkonného výboru jsem v rámci diskuze nezaznamenal kritiku toho postupu, který zvolilo politické grémium a předsednictvo sociální demokracie, a já doufám, že od našich členů a místních organizací dostaneme co nejvíce stanovisek a názorů, tak abychom potom mohli jako vedení strany na jednání středního výboru zodpovědně rozhodnout. Druhé téma, o které jsme dnes vedli debatu, byl náš vztah k současné vládě, k situaci, která je v naší zemi. My jsme jako sociální demokraté přesvědčeni o tom, že není žádný důvod dále otálet s hlasováním o nedůvěře vládě. Podrobnější informace by potom sdělil předseda našeho poslaneckého klubu Jeroným Tejc. Mám velmi stručně shrnout důvody, proč sociální demokraté přistoupí k tomuto hlasování, a ty důvody, o kterých jsem hovořil na dnešním jednání středního výkonného výboru. Já myslím, že je zřejmé, že naše země se začala pohybovat v kruhu, že v tuto chvíli takzvané pravicové reformy, které byly realizovány v posledních 5 letech, nepřináší pozitivní výsledky ani v oblasti snižování deficitu, zastavení, zadlužování, nepřináší pozitivní výsledky v oblasti hospodářského růstu, zaměstnanosti nebo životní úrovně, nepřispěli žádným způsobem modernizaci naší ekonomiky, a v tuto chvíli pravici nezbylo nic jiného, než avizovat další masivní škrty, které nás ale dále po té spirále poklesu a chudnutí dostanou ještě do větších problémů. My jsme také přesvědčeni o tom, že vládní strany, pravicová koalice, lhali voličům před volbami, když slibovali, že nebudou zvyšovat daně, lhali voličům, když slibovali, že zastaví zadlužování, a ukazuje se také, že lhali občanům, pokud slibovali, že takzvané reformy budou sociálně kompenzovány těm nejpotřebnějším. Mám na mysli onu neuvěřitelnou snahu současné vlády změnit schéma valorizace důchodů v době, kdy dochází k všeobecnému zdražování. Hovořil jsem také dnes o tom, že je pro nás zcela nepřijatelné jako pro sociální demokraty, aby vláda realizovala a pokračovala ve zvyšování DPH a potravin navzdory tomu, co se dnes děje. Všichni vidíme, jakým způsobem jdou ceny celé řady základních potravin nahoru. Není to rozhodně zvýšení cen jenom o ona 4%, které Nečasova vláda zdanila potraviny navíc oproti loňskému roku, ale ten nárůst ceny je u řady komodit mnohem vyšší.
lidé začínají plnit obchody s prošlými potravinami, začínají se stále ve větší míře prodávat nekvalitní náhražky potravin, klesá kvalita potravin, které se prodávají, to jsou signály ze stran veškerých inspekčních a kontrolních orgánů a bohužel další zdražování je na obzoru. Pro nás skutečně je nepřijatelné, aby vláda pokračovala ve snaze dále ještě zvyšovat daň z přidané hodnoty potravin. Proto to je další úvod, proč se domníváme, že je potřeba dát jasně najevo, že s politikou vlády nesouhlasíme a je potřeba to dát jasně najevo na půdě poslanecké sněmovny. Poslední úvod, který pokládáme za důležitý i pro vnímání politiky jako celku, pro další charakter naší demokracie, pro úroveň politické kultury v zemi, je skutečnost, že stávající problémy nejmenší vládní strany Věci veřejné podle našeho názoru neumožňují vládě, aby legitimně v tomto složení pokračovala i v dalších letech a není možné, aby se předseda vlády Nečas tvářil, že se vůbec nic neděje. Ten proces, který nyní probíhá s některými představiteli strany Věci veřejné, dokládá, že tato politická strana není standardní politickou stranou. Je to zásadně mafiánská struktura, je to skupina lidí, která je úzce napojená na konkrétní komerční nebo podnikatelské zájmy. A my se domníváme jako sociální demokraté, že nelze klidu tolerovat, aby tato skupina lidí nadále rozhodovala o osudech České republiky. Tím, že tito lidé budou zastávat funkce ministrů, tím, že tito lidé budou chodit na koaliční vyjednávání, tím, že budou ovlivňovat podobu reform a klíčových rozhodnutí, které vláda v příštích měsících a letech bude přijímat. Z důvodu politické kultury, zlepšení vnímání politiky v naší zemi chceme jako sociální demokraté vyzvat premiéra Nečase i v rámci jednání o nedůvěře vládě, aby se jednoznačně vyjádřil k dalšímu setrvání strany Věci veřejné ve vládě. Domníváme se, že by tato koaliční strana měla z vlády odejít a vyzýváme také ODS a TOP 09 k tomu, abychom začali jednat o možném termínu předčasných voleb do poslanecké sněmovny, protože teď ještě stále máme čas dohodnout se tak, aby se nové volby do poslanecké sněmovny mohly uskutečnit společně s volbami do Senátu a s volbami do krajů. Děkuji.